Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem z hry Samorost 3. Jsme se tady zasekli minule na tady té obrazovce, tady s papouchy, tady s nějakým takovým nosálem, datlem a co tady máme, ještě nějakého dalšího ptáčka a červa. No, to je samozřejmě krásný, ale nevíme vůbec, ne. Co tady dělat? Tady je strašně potvor. Hele, to je strašně hudební tahle ta část. Já jsem koukal ještě, že minulý jsme dali tady, dostali tenhle ten, já nevím, vypadá to jak kaštan, budeme tomu říkat kaštan, sice to asi není kaštan, ale to vůbec nevadí. A jako, asi si myslím, že to bude něco s tím mít dělat, protože, ne, tak co to mám, na co to mám použít, prosím tě, pověs mi to, protože tady to začíná být. Jo, tady to vyroste, ten to ukousne. Ao. Lam, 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 nažere se. Tak. Oh, my jsme něco udělali. Vůbec nemám páru co. A co to jako je? Počkej, tak možná znova, protože možná budeme potřebovat to, co z toho leze, vzhledem k tomu, že nám to ten papouh vždycky vyléz, opiluj to, nebo to zpracuj, tak, my si to vezmeme, papoucha jsme uspali tím, bude to zít? Šup. Ne? Počkej, tak jak se... no. Ten je tady napojený na to... Ty bláho, já jsem se měl podívat na ten předchozí díl, co všechno jsme tam udělali. Protože teď je to takový, že vůbec nevím, v čem pokračujeme. Papoucha jsme uspali, za to jsme dostali achievement, to evidentně bylo nějaký strašně důležitý. Jenže problém je, že teďka tenhle ten Yoda nechce vůbec nic mít společného s těma kytkama. Zkusme jít dál, tady nevím, jestli tudy vede cesta. Se to vždycky na něj takhle přiblíží. Tady je strašně těch zvířátek. Ale evidentně tady hraje roli i opakování, protože jsme tam strašně dlouho opakovali to, že ten papouš žral z té kytky, ten plot, a nakonec ho to uspalo. Tady evidentně ale nic šoupat nejde. Dobře. Pojďme dolů. Mě spíš jako zajímá vůbec, co tady mám sakra dělat. Zkusíme jít bokem. Tam jsme nebyli, nebo byli jsme tam. Jo, byli. On nás to vyhodí takhle. Co tady máme dělat? Ne, no to já vím, že ne.
Protože to nevypadá, že to k něčemu potřebujeme. K čemu to potřebujeme vůbec? Že by? Ne? Tam nic nedělá ta včela. Pojďme nahoru asi. Pojďme se vrátit na začátek. Bude asi úplně nejlepší. Nám to třeba řekne. Připomene, co máme dělat. Tady z té kytky jsme dostali tohle. Ale pane, co máme dělat? Víte to? No. Ne. Počkej, on nám dává čaj. OK. Bude nějaký halucinogenní čaj, ne? A, o. Kytka, jasně. Včelička, jasně. Opadá, no jasně. No počkej, to jsme byli schopni udělat a z toho je nějaký kořen, cože? To je všechno? Dobře, tam je ta kytka. To opiluje ta včela. To opadá. Zvadne. A je, vyleze kořen. A on chce asi ten kořen, že? To je bomba. To se nám... Takže jako jdeme na to správně. Což o to? Ale to provedení nějak nefunguje. Tahle sta možná jako asi úplně nefunguje. Tak zkusíme tuhle stu. To taky nějak jako úplně nefunguje, se mi zdá. Jak my jsme to... Jak my jsme to udělali? Ale vzbudili jsme papoucha. To nevím, jestli jsme měli dělat. Ta včela tam prostě a jednoduše nic nedělá. Ne. To tam vůbec nic nedělá. Nemůžu použít ani... To je přesně jeden z těch záseků, o kterém jsem na začátku mluvil. Člověk začne pak klikat zběsile na všechno možný. A nic nefunguje. Ten chrní tenhle ten. Jak to, že usnul? Už je zase zůru. No. Jsme totálně a maximálně zaseklí tady.
No, takže mi to nedalo a musel jsem se podívat někam na to, jak se to dělá. Papoucha, my jsme uspali správně. Všechno jsme to udělali správně, až na to, že my vlastně, a to jsem si myslel, že je pravda, máme získat tady ten plot z toho, z té kytky. Ale nějak se nám to nedařilo a pokud se nemýlím, tak by to mělo jít snad tak, že ta včelička postupně tady opiluje. Takže jo, takže takhle no. Ale ta včela to musí udělat postupně. Jop. Tak. Už tam zase usnul. Už tam zase usnul. To je dobrý teďka, že vlastně on usne po dvou plodech, když se žere. A když to minete jako já, to, co vlastně máte dělat, tak je dobrý, že papouch nepotřebuje zase další dva, ale že mu stačí jeden. Takže dobrý, no. Takže jdeme dál. Takže tady je vlastně potřeba to takhle opilovat postupně, no, což mě nedošlo. Což mě teda vůbec nedošlo. Jsem tady byl úplně celý rozhozený z těch všech ostatních zvířátek a všeho možného. A předpokládal jsem, že počkej, tak co je? Jo a vytáhnout nahoru, tohle to je úplně já. Dobře, počkej, a tady už teda asi nic, jo? Tady už asi nic, ale tak půjdeme zkusit, půjdeme nahoru, to zkusit za tím mistrem, který nám připravil čaj. A uvidíme, jestli to bude mít nějaký efekt tohle z toho. Tak, pane mistře, ne, počkej, jak ne? No, to jsem, tak, jasně, opilovala. Pičkej. Jak ne, to je jako všechno, jo, nebo co? Tam žádný kořen nebyl. Tak jdeme dolů zase, protože tahle část mi teda příliš nějak extra nebere. Je zajímavý, jak to je hezky všechno udělaný. Když nevím úplně, co tady všechno se dá dělat. Můžu jako jít dovnitř? Nemůžu jít dovnitř, ale se nemůžu s tím nic dělat. Můžu to jako... Ne, tohle... Taky ne. A počkej, a když udělám tohle, takhle... Co když se ještě opiluje tahle cesta? Uvidíme. To už se nic nestane. To je bomba. Dobře, tak tady jsme to udělali. Ale co dál? Co dál? To je otázka. No, víte co? Tady na to asi prdíme. A půjdeme normálně nahoru. Protože jsme ještě nebyli úplně vpravo od té naší lodi. Vlastně naším cílem tady je asi se zase dostat pryč. Jako vždycky prostě přijedeme a musíme se dostat pryč, ale tam je hlavní problém, že nás chytla ten kořen nebo ta rostlina a nechce nás pustit. No, tady ale jsem si ještě při našem putování, nebo spíš tom trávení tady času v téhle části mapy všiml toho, že každý tenhle ten Yoda vydává nějaký zvuky.
Jo. Počkej, kuku, kuku. Kdo dává? Kuku, kuku. Počkej, můžu jít sem? Abych mohl ovládat. Nemůžu. Já už tady nemůžu ovládat tohle. Nemůžu. Ale ten pták se nějak nechce. No, jde o to, že tenhle ten papouch. Jo, já. Ne, ne, ne. On dělá totiž takový, jako mi přijde vzor, jo, že on vám přehraje ty zvuky jednotlivý, který dělají tyhle tady ostatního kámoši. A vy to pak zopakujete. Podobně, jak jsme to dělali s těma tykadlama, že se nám to v podstatě přehrálo a my jsme to pak měli zahrát. Jenže problém je, kdo co dělá za zvuky. Já ale vím, že ne. Ty spíš... Jo, huhuhu, para... To si musím zase psát, to ne. Ne, počkej. Ne, počkejte. Ne, zakrá, ne, nechoď tam, ne. Já věděl, že tyhle ty věci nemám točit po ránu, protože to bude moc náročný na mě. Musíme si je pojmenovat nějak asi. Musíme si to poznamenat. A musíme si tam dát, protože ono to má víc fází, že jo. Takže tady bude pan Ahoj. Tady bude pan Datel. Tady bude... Co to je? No já vím, že ne, tak počkej, musíš mi to přehrát pak znova. Jak to pojmenujeme? Třeba koule, to je jedno. A co tady pak dělá? Jo, tohle to je, takže červ. Červ. Tenhle ten na to nereaguje. Ne, takže jsou čtyři, protože kdyby to byl součástí té hádanky, tak on dá ne, jo, jak tady. Počkej, nedává, ne. No, teďka dává, ne. No, počkej, tak teď jsem z toho zmatený. Tak znova. Tenhle červ dává taky i. Dáme si tady takovou tabulku menší, abychom měli jednotlivý fáze toho našeho tady šílenosti, co tady děláme. A... takže ahoj, to je jasný, Datel, to je jasný, koule, to je jasný, co dělá za zvuk, a červ dělá takový jako, taková... Červ je teda druhej. Trrr. Koule je třetí a čtvrtý je ahoj. Ale nevím, co je první. Kakrakakro. To je kakrakakro. To bude ono. To bude ono. To bude, řekněme, že to je pes. Takový hodně... Hodně fantasmagorický pes, ale budíš. Takže ten je první. A Datel tam vůbec není, jo, teda. Dobře. Takže,
Tohle. Červ. Koule. Ahoj. A nic. To možná ono, ne? To spíš ten datel. Tak zkusíme takhle. Hohohoho, výborně, tak to byl datel. To... Datel je poslední a to bylo pětka, myslím, že ne? Čekaj, tak znova. Pes je zase první. Ahoj je druhý. Třetí je červ. Že jo, třetí byl červ. Čtvrtá byla ta koule a pátý byl datel. Tak to zkusíme, hele. První tady ten hafan. Druhý. Ahoj. Třetí červ. Čtvrtá koule a pátý datel. Juhu! Au, chudák papouch, co se? achievement! Opakující se papouch. Opakující papouch, super! Tak to se nám povedlo. Juhu, to je spíš taková ale vedlejší věc v té hře, no. Ještě by to bylo něco asi hlavního. A to je asi tak všechno, co tady můžeme dělat, ne, si myslím. Ne? Asi jo. Furt si nejsem tady jistý s tou kytkou, s tím kořenem, nebo co nám tomu ukazoval ten z té čajovny, ale budíš, no. Půjdeme dál, půjdeme doprava. A vůbec nevím hlavně, jak je to dlouhý. To video teďka, protože jsou tak sestříhaný, že jsem se musel koukat na ty typy triky, jak na to. Tady jsme, počkej, tady, to počkej, kam jdeš, kurňa. Poslechni si to, to jsme si poslechli už minule, ale si to poslechnu znova. No, tak to jsme si toho poslechli. Tady nějaký tenhle. Tady tyhle ty, to jsou, co to jsou? To jsou červotoči, ne nějací, nebo? Tohle se to furt drží, no, tak já nevím, nějaký nůž budem potřebovat, nebo? No spíš mu domluvit tomu kořenu, aby nás pustil. Ale počkej, tady je další ten. Tady je další. Song. Tak co pak to bude? Co pak to bude? Co se nám ukáže? Tak ent. Tak tvář enta. Stovky a tisíce let starý. Můžeme s ním něco dělat? A můžeme. A říkám, že to je strom. Oh, přijel nějaký. On má 3 flétny. Nějaký, ale docela a nějakou šílenou loď agresivní. Co snažil vytrhnout? Wow. To je nějaký tady záporák. A cože? Wow. No tak to je masakr. Tak to jsme teda objevili něco zase. Dobrý, tak to jdeme dál. To jsme objevili nějakýho záporáka asi. Že by i Samorost 3 měl záporáka. Tak. To
Tady je spousta těch. Červotočů. Kdo by to byl řekl, že má tak krásný hlas? A co tady mám teďka dělat? To je vždycky největší problém. A co tady mám sakra dělat? Počkej, už já musím odchytit, když se tam zastaví, aby začali zpívat. Tenhle nespívá, počkej, já na něj můžu kliknout. Máma Červotoč. Wow. Au, další achievement, ty bláho. Svatý termit. Ne, vlastně termiti. Co blbnu. Jo, ho. Máme žebřík takový nějaký tady. S tím se dá pohybovat, to je zajímavé. No. Můžeme jít? Můžeme jít dovnitř, evidentně. Vlastně kam jdeme? Aha, jdeme tam a jdeme zase zpátky. A jdeme sem dovnitř zase. To jsou jako takový patra. Sakra. Vajíčka? Wow. No tak to je, myslím si, že něco, co jsme zase objevili a co si asi necháme na příští epizodu, protože tohle z toho bude zase těžce náročný. To bude hodně náročný, tohle z toho. To jako... To nebude jednoduchý tady. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Samrosta 3. My jsme se trošku zasekli zase, ale naštěstí to netrvalo nějak extra dlouho, díky magickému střihu videa. A my budeme pokračovat zase příště tady v tom domově termitů. Uvidíme, co nás tady čeká. A to je všechno pro dnešek. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se zase příště. Tak čau.